proč nikdy neudělám beat s někým, kdo mi pošel loops na mail. Osobně si všechny melodie dělám rád sám a kdybych byl někdy náhodou stuck, tak bych si vzpomněl na tuhle techniku, kterou ještě moc lidí nezná. Akordy a melodie se dají snadno spočítat, když si zapamatuješ pár čísel. Třeba 037. Dej jakoukoliv klávesu a jednoduše odpočítej 3. a 7. a ty zmáčkni taky. Právě si dal akord na piano. Congrats, můžeš oficiálně balit všem bitches. Další užitečný kód je 047. Varianta kódu je spousta a abych vás podpořil, tak jsem je dal všechny dohromady a dej si teď zadarmo stáhnout. Stáhni si cheat sheet se všema kódama na stránce voodoo808.com za free. Napište do komentářů, kdo jste tuhle techniku na dělání melodií předtím neznali. A kdo z vás jste ji znali, protože jste viděli video, co jsem na tohle téma dělal už před lety. Říkám před lety, protože už je to 11 let, kdy jsem vydal první FL Studio tutoriál na YouTube. Jsem tu nejdýl ze všech producers, co kdy dělali český tutoriály. A to hlavně proto, že vidím jasný důvod v tom, co dělám. Můj hlavní cíl je pomoct lidem, co se chtějí naučit dělat music, protože dělání music je jedna z nejlepších věcí na světě a je jednoduchý udělat hit a změnit si life. Voodoo 808 drum kit zdarma na voodoo808.com. Nejlepší merch in the game, ufosport.cz.